Dobrý den, jmenuji se Petr Černoch a zastávám pozici starosty obce Kašava. Tato obec s počtem přibližně 1000 obyvatel se nachází v blízkosti Zlína na úpatí Hostýnských vrchů a je součástí Valašského regionu. Naše obec nepatří mezi největší, stejně tak jako náš roční rozpočet, který se pohybuje mírně pod hranicí 1 milionu euro. Pro investice máme k dispozici přibližně 120 000 eur ročně. Není to mnoho a proto využíváme veškeré dostupné dotační příležitosti, které nám umožňují rozvoj obce. V nedávné minulosti se nám podařilo investovat do sportovního vyžití a zrekonstruovat areál fotbalového a multifunkčního hřiště. Investovali jsme rovněž do obecního domu a návsi, kde se pravidelně konají kulturní akce a kde se obyvatelé mohou setkávat. Dále podporujeme dopravní infrastrukturu, rozšiřujeme bytový fond, podporujeme spolkový život a investujeme nemalé prostředky do rekonstrukce a modernizace naší školy, včetně učeben a technického vybavení. Díky projektu Plural, v rámci něhož jsme nabídli tzv. Demodům, menší objekt se 2 bytovými jednotkami, jsme získali komplexní systém zahrnující zateplení, vytápění, rekuperaci vzduchu a ohřev teplé vody pomocí fotovoltaických panelů. Jedná se o výzkumný projekt, který využívá nové materiály a moderní technologie. Tento projekt je pro obec velkým přínosem. Přináší prestiž a exkluzivitu. Díky zapojení do tohoto projektu je pro nás renovace bytu finančně únosná. Po kompletní renovaci budovy, včetně interiéru, získají nájemníci komfortní a moderní bydlení. Celý systém se postará o příjemné vnitřní klima zcela automaticky. Nejen z hlediska vytápění, ale díky rekuperačním jednotkám, které zajistí čerstvý vzduch. Tento systém přispěje k vyšší hygienické úrovni bydlení. Očekáváme rovněž snížení energetických nákladů na provoz celé budovy, což se pozitivně promítne do rozpočtu nájemníků. Během realizace projektu jsme čelili řadě problémů. Nejvíce komplikací nám způsobila laxnost, nedbalost a v některých případech i arogance určitých partnerů projektu. Potýkali jsme se zpožděnými dodávkami, nekvalitním řemeslným zpracováním výrobků či s neobvyklými komponenty, se kterými místní řemeslníci běžně nepracují. Tyto skutečnosti musely být kompenzovány nadstandardním nasazením jiných partnerů, kteří projekt podporovali. Technické problémy se nám však postupně podařilo vyřešit. Velkou výzvou byl i časový tlak, kdy na závěr projektu došlo k nahromadění mnoha jednotlivých problémů, jejichž řešení si vyžádalo více času, než bylo původně plánováno. Do budoucna předpokládáme problémy s případnými reklamacemi jednotlivých částí systému. Tento problém je způsoben nevhodně připraveným projektem, kdy jeden partner dodává zařízení a jiný jej montuje, což komplikuje určení odpovědnosti a záruky za funkčnost celého systému. Po dokončení renovace budeme pečlivě monitorovat a vyhodnocovat užitečnost celého projektu. Budeme měřit kvalitu vnitřního prostředí a optimalizovat nastavení všech parametrů řízení domu, aby byl zajištěn maximální komfort a funkčnost pro obyvatele. Na závěr bych rád poděkoval všem, kteří přispěli ke zdárnému dokončení tohoto projektu. Zvláštní poděkování patří těm, kteří prokázali trpělivost a ochotu překonávat problémy a kteří jednali konstruktivně s cílem úspěšně dokončit celý projekt Plural.